Historie českého zločinu. Díl 37. Sabotáž. Komentuje profesor Vladimír Smejkal, soudní znalec v oborech ekonomika, kybernetika a kriminalistika. Další zprávy z domova. Člen předsednictva ústředního výboru komunistické strany Československa Karel Hofmann informoval o plnění nejdůležitějších úkolů vyplývajících ze závěrů 16. sjezdu strany. Jde především o komplexní řešení malých elektronických počítačů jednotného typu s přímou vazbou na počítačové systémy používané v Radě vzájemné hospodářské pomoci. Dělej, podej mi lepidlo. Tady. Kde to chceš zaizolovat? No, přesně tady. Tady tu pojistku, tam to nikdo neuvidí. Tak, a je to. Co budou zítra soudruzi odborníci čučet, jak ten jejich sovětský počítačový zázrak zase nefunguje. A co uděláme příště? Přeštípneme drát? Ne, to by bylo nápadný. Ale dáme někam magnet jako minule. Jo. Ráno přijdou a uložený data budou fuč. Bacha. Co tu ještě děláte? Celý kovohutě prázdný a vy tady ještě strašíte. Potřebuju tu vytřít. Dobrý den, paní Kiliánová. Dobrý večer. Dobrý. Ještě jsme potřebovali uložit nějaká data. No, do počítače. Do počítače, no. Prosím vás, a vy ty věci rozumíte? Že to jsou jenom samý tlačítka. Čert, aby se v tom vyznal. No jo, no tak rozumíme. To je SM5211. Ha. Sovětský počítač SMEP. Pomáháme tady s jeho instalací. No. A tahle mašinka pak bude řídit celou výrobní linku. Nepovídejte. No, ono to vlastně není tak složitý. Vidíte, tady se třeba zapíná. Jo. A kde se to vypíná? No tady. Jo, tak to už koukněte vypnout, nebo vás plesknu hadrem. Musím uklidit celý patro a nemám na to celý večer jako vy. A ne, že mi tu našlapete. Po okupaci Československa armádami Sovětského bloku se podřízenost naší země promítala do všech oblastí. Bohužel i do tak neideologických, jako byla výpočetní technika. Bylo rozhodnuto, že se budou pořizovat pouze počítače vyrobené v rámci tehdejší Rady vzájemné hospodářské pomoci, což byla mezinárodní obchodní organizace povinně sdružující socialistické státy v rámci Sovětského bloku. Každý stát měl vyrábět určitý druh počítače, pouze jeden, a ostatní jej museli od něj kupovat bez ohledu na kvalitu. V Kovohutích, v Mníšku pod Brdy, se v letech 1985 až 1987 připravovala nová výrobní linka, která měla být již moderně řízena počítačem. Původně to měl být počítač americký, ale politickým rozhodnutím byl nahrazen počítačem sovětským, nechválně známé řady SMEP, neboli systém malých elektronických počítačů. To byly nekvalitní kopie amerických počítačů firmy DEC. S tímto rozhodnutím zaměstnanci výpočetního střediska Kovohuti nesouhlasili a dělali všechno proto, aby se instalace SMEPu nepodařila. Chtěli, aby byl počítač vyměněn za osvědčený západní systém. Když přijeli sovětští specialisté počítač instalovat, přes den jim tedy horlivě pomáhali, ale v noci vždy provedli nějaký drobný technický zásah, po kterém se projevila závada. Nět. Что сделать, а? Что делать? Компьютер, ну, не работает. Можно... Нет. Центральный процессор... Нет. Контакта нет. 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 Не працует. Не працует. Но это не возможно. Ведь вчера то шло, ведь. Ну, ясно. Так, да. Ну, да. Да. Ну, это очень хороший компьютер. Это 16 биту. Ну, 16 биту. Да. Большая вот эта голова, память, компьютерная память. Здесь будет какая-то небольшая ошибка. Вот Хиба будет. Вот можно, можно система SM0101. Кто был квалитный, так прежде будет функовать. То да, разумно. Хорошо. Будет.
Но надо просто другие вот эти. Вот, видите, вот эти кабели. Кабели, и хорошо. Tak co, pánové, jak pak to jde? Jak to vypadá s naším počítačem? A co ten ruský technik? No, soudruhu vedoucí. Sice je to odborník, ale počítač pořád nějak zlobí. Včera ještě fungoval a dneska zase nic. Nic. To už není možný. Vždyť už to trvá skoro rok. Střídavě funguje a pak zase ne. Pozítří linku spouštíme. Jak pak budeme valcovat a řezat plechy? To mě vážně zajímalo. Tak už na to koukejte přijít, co s tím je. No, soudruhu vedoucí, vždyť my jsme vás varovali. Je to nekvalitní sovětská kopie počítačů ze západu. Jo. No jo, a tyhle ty sovětský počítače nemají zrovna tu nejlepší pověst. No, nemají. Já vám to říkal. Kdyby se sem pořídil třeba takovej americký počítač PDP. PDPčka, přesně. No, tak ten by fungoval jako hodinky. No. Za to se vám tady s Pepou můžeme zaručit. Hleďte, chlapi. Obvyklé počáteční potíže provázejí zavádění každého nového programu. A v případě SMP jde o mimořádně složitý systém. A navíc, tohle je nařízení zhora. Takže přesto nejde vlak, jasný? Uh-huh. Počítač z Ameriky. Kde bychom na to asi vzali? Radši už koukejte přijít na to, co s tím je. Předsednictvo Ústředního výboru Komunistické strany Slovenska dnes projednalo kontrolní zprávu o rozvoji výpočetní techniky systému malých elektronických počítačů, ocenilo dosažené výsledky ve vývoji a přípravě výroby počítačů této řady. Konstatovalo však, že se dosud nepodařilo odstranit disproporce mezi potřebou a výrobou počítačových systémů. Dělej, pojď rychle. Nechal si to v okno otevřený. No jasně. Kdyby nás zase načapala ta uklízečka Kiliánová, tak už by to bylo podezřelý. Ale máš ten magnet na vymazání dat? Samozřejmě, že mám. Fuj. Hele, chytni se mě a vyhoupni se nahoru. Jo. No a dělej. Ty se strašně proneseš. Sakra. Někdo to okno zavřel. To byla určitě Kiliánová. Nesnáší průvan. Asi bychom si měli přiznat, že jsme definitivně prohráli. Zítra linku i počítač slavnostně spustí. Bohužel. Soudruzi a soudružky, dnešek je pro nás velkým dnem, v němž je završeno naše dvouleté úsilí. Uvádíme do provozu novou počítačově řízenou linku, která urychlí a zefektivní naši výrobu. Sovětské počítače SMEP jsou právem středem pozornosti široké odborné veřejnosti jako systém, se kterým se v nejbližší době dostane většina uživatelů výpočetní techniky přímo nebo zprostředkovaně do styku. Teď se tady kluci budou plácat po ramenou a pak se budou ožrat. A taky děkovat budou. Počítače SMEP představují hlavní zdroj uspokojující potřeby národního hospodářství výpočetní technikou této kategorie. A my máme tu čest dnes spustit v našem závodě linku, kterou právě tento počítač řídí. Chci poděkovat zejména našim sovětským soudruhům a také našim soudruhům Majerovi a Vránovi, kteří věnovali instalaci počítače velké úsilí. A už je to tady. Mávej. Na závěr přeji našim pracujícím do budoucích dnů spoustu elánu a radosti z naší společně odvedené práce. Ať dál vzkvétá naše bratrská spolupráce se Sovětským svazem. František Vrána a Josef Majer poškozováním počítače dosáhli toho, že se instaloval o rok déle. Na druhou stranu, díky častým poruchám byly všechny obory zdvojeny či strojeny, byly použity zvlášť vybrané součástky a světe div se, byl to zřejmě nakonec jediný počítač SMEP, který opravdu spolehlivě fungoval. V
Všichni byli spokojeni až do okamžiku, kdy se jeden z techniků po dvou letech a několika promile pochlubil v hospodě dobře vykonanou prací. Ale ti říkám, tak příšerný král mít ve fabrice. No to je za trest. No, jak? No, proč? No hele, fakt, že jo. My tady s Pepou dělali všechno možné, aby jsme dostali ten americký. Úplně všechno. Jo, ale co není ze Sajuzu, jo, to je dneska tabu. No, to víte? Hele, no prostě nám to nakonec nevyšlo. A slavnej, neslavnej SM-5211... se nakonec, že jo, rozchodil. No, ne, no počkej právě, my jsme přes den pomáhali těm ruským Ivanům s instalací. No a v noci jsme přistřihli drát nebo zaizolovali pojistku a tak. Jo, to jste dobrý. No, počkej, nebo jsme vymazali celou pan. Jo, fakt, jo. To zabíralo nejvíc. Ty čuměli, co? Co může? Co si přejete? Josef Majer? No ano. Státní bezpečnost. Půjdete s námi. Co je? To se brzo dozvíte. Posaď se, soudruhu. Děkuju. Tak, ty pracuješ v Kovohutích v Nížku pod Brdy? Ano. Mm-hmm. Jako technik výpočetního střediska. Mm-hmm. A měl jsi na starosti instalaci, provoz, údržbu počítače? Ano, počítač jsme instalovali z techniky ze Sovětského svazu. Nebo jinak řečeno s ruskými Ivany. Co? Jak jste se nedávno vyjádřili u piva s Františkem Ránou. Co, prosím? Ale ano, slyšíš dobře, soudruhu. Přišlo na tebe a v Ránu udání. Několika lidem jste přiznali, že jste záměrně poškozovali počítač v Kovohutích a linka se tak rozjela o rok později. V hospodě člověk řekne věci. I to, co není pravda. Prostě jsme si to vymysleli pro zábavu. No dobrá. Ale soudruh Vrána mluvil jinak a tobě bych to radil taky. Máme svědky, kteří vás v nočních hodinách viděli manipulovat s počítačem. No to byla určitě ta drmna Kiliánová. No to budete věřit uklízečce? Pracovali jsme i v noci, bylo toho hodně, abychom počítač rozchodili. Víš, na kolik vyčísl škodu váš závod? Na několik milionů korun. Zneužil si svého pracovního zařazení, aby záměrně poškozoval socialistické zařízení a státní majetek. A to je sabotáž. Takže bych ti radil, Majere, aby začal spolupracovat. Protože přemýšlet o tom můžeš. Ve vazební cele. Dobrý den. Rozumíte česky? Nemnožka. Pamatuju, já rozumím. Aha. Trošku. Vy jste pracoval se soudruhy Majerem a Vránou na instalaci počítače SMEP v Kovohutích v Mnížku pod Brdy. Da. Ani taky milí kluci byli tavariši. Aha. A nevšiml jste si, že by se snažili počítač záměrně ničit, tak aby nebyl schopen provozu? No? Nět, ani prostě mnoho pracovali, aha, ani moc pracovali dlouho, do noc. Ano, to víme. A nevšiml jste si, že by počítač nefungoval nějak moc často? Da. Несколько проблем было, да? Но иногда компьютер не фунговать, потому что это очень моц сложитый комплекс, ну, компьютер. Ну, так вам дякую, соудругу, дякую. Спасибо. Trestný čin sabotáže byl v paragrafu 97 tehdejšího trestního zákona definován mimo jiné takto. Kdo v úmyslu poškodit socialistické státní zřízení nebo obranyschopnost republiky zneužije svého zaměstnání
aby mařil nebo stěžoval plnění důležitého úkolu, nebo způsobil poruchu či jinou závažnou škodu, bude potrestán odnětím svobody na 3 léta až 10 let. Protože poškozená organizace, tedy Kovohutě, vyčíslila škodu tak, že spočítala, kolik by bylo vyrobeno železa, kdyby linka jel o rok dříve, byla výše škody na tehdejší poměry extrémní, několik milionů korun. Tím ale pachatelům hrozilo odnětí svobody ve vyšší sazbě, a to na 10 až 15 let nebo dokonce trest smrti. Protože se jednalo o trestný čin proti republice, dozorujícím prokurátorem byl starší prokurátor generální prokuratury České republiky, doktor Dolejší. Nevíme, zda to bylo přece jen uvolněnějšími poměry konce 80. let, nebo jeho odbornou erudicí, možná obojím, ale ten rozhodl o překvalifikování trestného činu ze sabotáže na porušování povinností v provozu socialistické organizace podle zcela jiného paragrafu tehdejšího trestního zákoníku. Žádné ideologické důvody v podobě boje proti socialistickému zřízení podle něj totiž nebyly prokázány, ačkoliv se státní bezpečnost hodně snažila. Sednout. Za chvíli vás zavolají k výslechu. Pepo, jak to zvládáš? Pepo, slyšíš? Co? No, je to těžký, ale držím se. Co ty? Ale jo, neboj, to zvládnem. Ticho, obvinění nemluví. Soudruhu, tak co naši počítačoví nadšenci ve vazbě? Dobrý, pánové už se přiznali, tak už jen čekáme na vyjádření krajského soudu. Ano, to rozhodnutí jsme před chvílí dostali. Vážně? No a jak to dopadlo? Předseda senátu konstatoval, že je nepochybné, že pachatelé poškozovali zařízení Kovohutí, že ale vzhledem k tomu, že linka nebyla předána do provozu, nelze hovořit o ušlém zisku. Rozhodně pak ne v řádech milionů a ani o porušení technologické kázně. Vrátil nám celou věc k došetření s tím, že jednání obžalovaných překvalifikoval na poškozování majetku v socialistickém vlastnictví. Vždyť to byla normální sabotáž. Soudruhu vyšetřovateli, já nechci jít proti vám, ale podle mě to byla čistá klukovina. Nesoudil bych je tak přísně, 10-15 let za mřížemi je hodně. No jak myslíte, vy jste právníci, ale díky dobrákům jako jste vy, takovej ksindl, který podkopává socialistický zřízení, z toho nakonec vyvázne až podezřele snadno. Snadno, nesnadno, to se teprve uvidí. Musíme zjistit, jaká škoda na majetku Kovohutí byla skutečně způsobena. Vím o jednom člověku, který by to mohl udělat. Je to inženýr Smejkal, který přednáší na Vysoké škole ekonomické a také pro justici. A je jeden z mála soudních znalců v oboru počítačů. Požádal jsem ho o pomoc s případem. Od samého počátku jsem věděl, že nechci obžalovaným přitížit, nicméně nebylo nutné kvůli tomu vymýšlet nějaké zvláštní nápady. Princip ohodnocení škody točí spočíval v tom, že počítač nebyl předán do reálného provozu, tudíž výpadky ve výrobě nevznikly a do výpočtu škody mohly být zahrnuty pouze takové položky, jako přeštípnutý drát, izolovaný konec pojistky a podobně, a započteny práce na uvedení do původního stavu, tedy vysloveně haléřové či korunové položky. Stanovil jsem celkovou škodu ve výši asi 1700 korun. Tehdy se škoda do částky 1500 korun nepovažovala za trestný čin, ale pouze za přečin podle zákona o přečinech. Já si tuto okolnost vůbec neuvědomil, ale zřejmě si byl velice dobře vědom nový dozorový prokurátor z okresní prokuratury Praha Západ, kam byla věc podle zákona předána. Za několik dnů po odevzdání posudku mi totiž zazvonil na stole telefon. Smejkal? Dobrý den, pane inženýre, u telefonu doktor Sobota, prokurátor okresní prokuratury Praha Západ. Dělám na tom případu Kovohutě v Mníšku. Dobrý den, přišel vám posudek? Ano, a proto vám volám. Víte, když jste stanovoval tu výši škody, vyšlo vám 1700 korun. Je to částka minimální nebo maximální? Jedná se o částku průměrnou, vycházející z ceny na trhu.
tak já se vás zeptám na rovinu. Nemohla by škoda být například do 1500? Chápu. To víte, že mohla, protože kdyby se zohlednily skutečné náklady vyplývající z platů v Kovohutích, výsledek by asi byl nižší. To rád slyším. Prosím, zpracujte mi tedy dodatek znaleckého posudku a ten mi odešlete co nejdříve. Spolehněte se, nashledanou. Nashledanou. Bylo jasné, že tehdejší režim měl hodně nepřátel i mezi právníky. Kdyby se případu ujal iniciativní, v úvozovkách, pokrokový prokurátor, nemusel můj posudek vůbec přijmout, mohl trvat dále na sabotáži, což by pro oba techniky znamenalo riziko přinejmenším mnoha let vězení. A nelze vyloučit, že by mohl jít i po mně jako zpracovateli příznivého znaleckého posudku. Ale byl už rok 1988 a komunisté už nevládli tak pevnou rukou. Vyspovídal jsem tedy mzdové oddělení v Kovohutích a stanovil výši škody odpovídající nákladům na její odstranění těsně pod klíčových 1500 korun. Prokuratura pak mohla trestný čin překvalifikovat na přečin proti majetku v socialistickém vlastnictví a vydat příkaz k propuštění obžalovaných z vazby a následně trestní stíhání zastavit. To proto, že maximální trest za tento přečin by mohl činit jeden rok a navíc dne 27. října 1988 byla vyhlášena amnestie tehdejším prezidentem Gustavem Husákem, která se vztahovala i na oba odsouzené. Prezident republiky na návrh předsednictva Ústředního výboru Komunistické strany Československa, předsednictva Ústředního výboru Národní fronty a vlády Československé socialistické republiky udělil podle ústavního práva amnestii. Promíjí nepodmíněné tresty odnětí svobody nebo jejich zbytky uložené za přečin nebo úmyslný trestný čin ve výměře nepřevyšující 2 roky. Tak co, Fando? Bylo to peklo, kamaráde. Ty výslechy, to byl hnus. No, to mi ani. A když mi řekli, že nám hrozí snad i trest smrti, tak jsem si myslel, že si to v té celé hodím radši sám. Naštěstí nebylo na čem. To jo. A hlavně se nás pokusili štvát proti sobě. A to se jim fakt nepovedlo. Ne, ne. Ale hlavní je, že to dopadlo takhle. No, řekni, komu se povede vyváznout z takového maléru? Někdo asi nad námi držel ochranou ruku. Jo, snad pán Bůh. A všichni dobří prokurátoři v okolí. Ale to soudruzi neradi slyší. Už aby tenhle pitomý 88. skončil. A to se říkalo, že letopočty končící osmičkou jsou pro národ důležitý. No, třeba nám ten příští přinese něco lepšího. Třeba jo. Necháme se překvapit. Počkej, až to všechno budeme vyprávět v hospodě. To budeme za hrdiny. No tak to teda bacha, Fando. Nikdy nevíš, kdo tě poslouchá. A to my dva přece víme dobře. Radši probereme, jak Baník šlape na paty Spartě. To ostatní až někdy. V lepších časech. Vývoj a výroba počítačů SMEP byla koncem roku 1989 ukončena, protože jednak nebyly naprosto konkurenceschopné, jednak nastupovaly již počítače osobní, PCčka, které zvládaly stejnou práci. A opatrně vznikající soukromé firmy se vrhly na dovoz originálních počítačů ze zahraničí a tam, kde PCčko nestačilo, byly socialistické nepočítající počítače vyvezeny do šrotu. Nechtěl je nikdo, ani školy, a byly nahrazeny zahraničními originály renovovaných značek, byly sice tehdy vzhledem ke kurzu koruny hodně drahé, ale vyplatily se.